Otázka číslo 13. Změna stavby před dokončením, předčasné užívání stavby, zkušební provoz, kolaudační souhlas. Tuto otázku lze opsat kompletně ze stavebního zákona číslo 183/2006. Nicméně my si povíme, rozkouskujeme tuhle otázku na jednotlivé části. Paragraf 118, stavební zákon, změna stavby před jejím dokončením. Stavebník je povinen provádět stavbu v souladu s jejím povolením. Za povolení stavby se považuje souhlas stavebního úřadu, stavební povolení, veřejnoprávní smlouva, společné povolení, opakované stavební povolení nebo dodatečné povolení stavby, územní rozhodnutí, územní souhlas. Změnu stavby před jejím dokončením lze povolit před zahájením stavby nebo v průběhu provádění stavby. Změnu stavby před jejím dokončením lze povolit jen v souladu s územním rozhodnutím nebo jiným úkonem nahrazujícím územní rozhodnutí. Bod třetí. Stavební úřad může na žádost stavebníka povolit změnu stavby před jejím dokončením. Žádost obsahuje popis změn a jejich porovnání s povolením stavby a s ověřenou projektovou dokumentací. Žádost o změnu stavby před dokončením stavební úřad projedná s účastníky stavebního řízení a dotčenými orgány v rozsahu, v jakém se změna přímo dotýká práv účastníků. Bod 6. Změnu stavby, která se nedotýká práv ostatních účastníků stavebního řízení, může stavební úřad schválit rozhodnutím vydaným na místě při kontrolní prohlídce stavby. Může tak učinit, jen pokud se změna nedotýká podmínek územního rozhodnutí, veřejných zájmů, nebo v případě, kdy příslušný dotčený orgán písemně anebo prohlášením do protokolu se změnou souhlasí. Bod 7. Pokud změna stavby spočívá v nepodstatných odchylkách od ověřené dokumentace, kdy se nemění půdorysný ani výškový rozsah stavby, nezasahuje se do nosných konstrukcí stavby, nemění se vzhled stavby ani způsob užívání stavby. Může stavební úřad stavebníkovi sdělit, že změnu projedná při vydání kolaudačního souhlasu nebo kolaudačního rozhodnutí. Každá změna v projektové dokumentaci je na změnu před dokončením. U nepodstatných změn stavební úřad odloží jejich projednání až na kolaudaci. Změna dokončené stavby se rovná projednáváme jako novou stavbu. Paragraf 123 stavebního zákona. Předčasné užívání stavby. Stavební úřad může na žádost stavebníka vydat časově omezené povolení k předčasnému užívání stavby před jejím úplným dokončením, pokud to nemá podstatný vliv na uživatelnost stavby, neohrozí to bezpečnost a zdraví osob nebo zvířat anebo životní prostředí. Účastníkem řízení je stavebník, zhotovitel stavby a vlastník stavby. Stavebník k žádosti o předčasné užívání doloží závazná stanoviska, popřípadě stanoviska dotčených orgánů a údaje určující polohu definičního bodu stavby a adresního místa. Nejsou-li splněny podmínky podle odstavce 1 pro povolení předčasného užívání stavby, stavební úřad žádost zamítne. Po dokončení stavby se postupuje dle paragrafu 122, popřípadě podle paragrafu 124. 122 je kolaudační souhlas, 124 je zkušební provoz. Náležitosti žádosti stanoví prováděcí právní předpis. Paragraf 124 stavebního zákona. Zkušební provoz. Zkušebním provozem stavby se ověřuje funkčnost a vlastnosti provedené stavby. Zkušební provoz stavební úřad povolí na odůvodněnou žádost stavebníka nebo nařídí na základě požadavku dotčeného orgánu. V rozhodnutí uvede dobu trvání zkušebního provozu, popřípadě podmínky pro plynulý přechod zkušebního provozu do užívání stavby. Vyhodnocení výsledků zkušebního provozu stavebník připojí k žádosti o vydání kolaudačního souhlasu. Zkušební provoz lze povolit jen na základě souhlasného závazného stanoviska, popřípadě rozhodnutí dotčeného orgánu. Účastníkem řízení podle odstavce 1, který jsem právě dočetl, je stavebník a vlastník stavby. Kolaudace, paragraf 119, rovná se dokončené dílo způsobilé provozu. Jedná se o dokončenou stavbu,
stavbu veřejné infrastruktury, stavbu jejíž vlastnosti nemohou budoucí uživatelé ovlivnit, stavbu, u které bylo stanoveno provedení zkušebního provozu, lze užívat pouze na základě kolaudačního souhlasu nebo kolaudačního rozhodnutí. Stavebník zajistí, aby byly před započetím užívání stavby provedeny a vyhodnoceny zkoušky a měření předepsané zvláštními právními předpisy. Kolaudační souhlas nebo kolaudační rozhodnutí vydává ten stavební úřad, který vydal povolení stavby. Paragraf 122. Kolaudační souhlas. Bod 1. Souhlas vydává na žádost stavebníka příslušný stavební úřad. Pro vydání kolaudačního souhlasu stavebník opatří závazná stanoviska dotčených orgánů. Bod 2. Stavební úřad do 15 dnů ode dne doručení žádosti stanoví termín závěrečné kontrolní prohlídky stavby. Závěrečná kontrolní prohlídka musí být vykonána do 45 dnů ode dne doručení žádosti o vydání kolaudačního souhlasu. Bod 3. Je-li žádost o kolaudační souhlas úplná a dokončená stavba, schopná samostatného užívání, je v souladu s povolením stavby a dokumentací, v souladu se stanovisky nebo závaznými stanovisky, popřípadě rozhodnutími dotčených orgánů, užívání nebude ohrožovat život a veřejné zdraví, život nebo zdraví zvířat, bezpečnost nebo životní prostředí, stavební úřad vydá do 15 dnů ode dne provedení závěrečné kontrolní prohlídky kolaudační souhlas, který je dokladem o povoleném účelu užívání stavby. Bod 4. Souhlas se doručuje stavebníkovi vlastníkovi stavby. Souhlas lze přezkoumat přezkumném řízení, které lze zahájit do jednoho roku ode dne, kdy souhlas nabyl právních účinků. K přezkumnému řízení je příslušný správní orgán nadřízený stavebnímu úřadu, který souhlas vydal. Bod 5. Dojde-li stavební úřad k závěru, že žádost není úplná nebo nejsou splněny podmínky pro vydání kolaudačního souhlasu, rozhodne usnesením o provedení kolaudačního řízení. Proti tomuto se nelze odvolat. Paragraf 118. Změna stavby před dokončením. Správně by měl stavebník provést tak, jak je schválena v projektové dokumentaci. Změnu stavby před jejím dokončením lze povolit buď v průběhu stavby, nebo ještě před zahájením stavby. Nejdříve by měl stavebník o schválení změny požádat, pak teprve začít změnu realizovat. Předčasné užívání stavby, paragraf 123. Stavba není zcela dokončená, ale nedokončené části nebrání bezpečnému užívání, není ohrožen život ani zdraví osob, zvířat a životní prostředí. Paragraf 124. Zkušební provoz. Stavba je zcela dokončená a je nutné ověřit fungování technologického zařízení, funkčnost a vlastnosti provedené stavby. Zkušební provoz se povoluje na odůvodněnou žádost stavebníka, nařídí se na základě požadavku dotčeného orgánu, například hygiena chce provést měření hluku, emisí a podobně, v jiném odůvodněném případě. Se zahájením zkušebního provozu musí souhlasit závazná stanoviska a rozhodnutí dotčené orgány. Paragraf 122. Kolaudační souhlas. Dokončenou stavbu lze užívat na základě oznámení stavebního úřadu nebo na základě kolaudačního souhlasu. Kolaudační souhlas se vydává u staveb, jejichž budoucí uživatel nemohl ovlivnit vlastnosti stavby. Typicky stavby pro veřejnost jako školy, nemocnice, nájemní bytové domy, stavby pro zhromažďování, dopravní stavby, věznice a tak dále. Závěrečná kontrolní prohlídka se provádí do 15 dnů od přijetí žádosti stavebním úřadem. Závěrečná kontrolní prohlídka. Do 15 dnů od přijetí žádosti stavební úřad stanoví termín závěrečné kontrolní prohlídky. Ta by se měla provést do 60 dnů od přijetí žádosti. Při závěrečné kontrolní prohlídce zkoumá stavební úřad splnění podmínek. Zda je stavba provedena dle povolení, dle schválené projektové dokumentace, v souladu se stanovisky dotčených orgánů, zda jsou dodrženy obecné požadavky na výstavbu, zda nebude ohrožena bezpečnost zdraví, osob, zvířat a životní prostředí. Kolaudační souhlas. Pokud je vše v pořádku do 15 dnů od závěrečné kontrolní prohlídky, vydá stavební úřad kolaudační souhlas. Pokud jsou zjištěny závady, pak stavební úřad vydá rozhodnutí.
kterým zakáže užívání stavby. V odůvodnění napíše, proč zakazuje užívání, vypíše závady. Poté, co stavebník závady odstraní a oznámí tuto skutečnost stavebnímu úřadu, provede stavební úřad kontrolu, že jsou opravdu závady odstraněny a do 15 dnů od obdržení informace vydá kolaudační souhlas. Kolaudační rozhodnutí je vydáváno pro stejný druh staveb jako u kolaudačního souhlasu, ale dochází k němu tehdy, kdy podaná žádost na vydání souhlasu není úplná nebo nejsou-li splněny podmínky k jeho vydání. Kolaudační rozhodnutí je vydáváno v procesu tzv. Kolaudačního řízení. Stavební úřad jej zahajuje automaticky tehdy, když zjistí, že nelze kolaudační souhlas vydat. V kolaudačním řízení se závěrečná kontrolní prohlídka provádí vždy.